Nyní se nacházíme zde ve městě řádu, kde vidíme, jak poníci hlídají bránu. Jsou to světlotryskové a jejich práce je důležitá, nejspíš. Pojďme se dívat, protože teď to tady začne být na hlavu. Takový elegantní tvorové. Řád a chaos neustále vepři, ale kdo nakonec zvítězí? Skleněné střepy, No rozbít se může všechno, včetně čtvrté stěny. No, zdá se, že budou muset najít ty střepy, ale pomoct jim budeš muset ty. Takže popadni tu herní myšku a začni klikat. Kliky, kliky, nebo ťukej prstama. Videohry!